Když jsme v červnu natáčeli tenisový turnaj v Josefově, byla obnova dětského hřiště ještě rozpracována. V říjnu vám můžeme oznámit, že je dokončena a děti z Josefova si už užívají nové prvky hřiště. Nacházíme se na dětském hřišti v Josefově tady, které jsme před lety zbudovali pro naše nejmenší spoluobčany a po letech, protože samozřejmě je potřeba to obnovovat a už některé ty prvky byly zastaralé a i poškozené, tak jsme se rozhodli tady některé obnovit a doplnit, že máme tady novou věžovou sestavu. Vyměnili jsme ji za původní, která už byla v téměř havarijním stavu. Pak tady máme nové prvky, lezeckou sestavu, lanový kolotoč, nový altán na posezení jsme tady postavili. Snažíme se to tady v tomto krásném prostředí, které je zatravněné. Samozřejmě jsou tam i bezpečnostní dopadové plochy nově tady udělané, takže věříme, že těm našim nejmenším spoluobčanům se tady bude líbit. Vyhrají se tady tu věžovou sestavu a trampolínu mají nejradši a maminky a tatínci si tady můžou posedět v těch altáncích a můžou na ně dohlížet, takže věříme, že se jim tady bude líbit tak jako doteď. Hřiště využívají nejen místní občané, ale také občané z okolních obcí. Moderní zabudované prvky rozvíjí nejen celkovou fyzickou kondici dětí, ale také zručnost a fantazii. Nabízí dětem rozmanité druhy pohybu a rozvíjí hrubou motoriku. Například kuželový speciální lanový kolotoč umožňuje zkusit si prolezání v určitém úhlu i za rotace, což buduje orientaci v prostoru. Umožňuje otáčet se i ve stoje za stálého jištění a přidržování se lan, vyvíjí odvahu i fyzickou zdatnost. Jak byla celá akce financována? Celá ta obnova toho hřiště vychází téměř 600 tisíc korun, 500 tisíc korun, tedy 500 000 korun nám schválilo zastupitelstvo Jihomoravského kraje, za což Jihomoravskému kraji děkujeme, a zbytek vlastně šlo z rozpočtu obce. Na jaký podnět vlastně vznikla tady ta obnova toho hřiště? Zajedno na podnět i těch maminek, které sem chodí s dětmi, ale samozřejmě, protože to kontrolujeme to hřiště a naznali jsme, že samozřejmě ta věžová sestava už byla značně, protože je dřevěná, nebo byla dřevěná, tak už byla trošku prohnilá, tak jsme se rozhodli z důvodu bezpečnosti ji nahradit novou a zbytek jsme probírali tedy s maminkama, že by se jim tady líbila lezecká stěna nebo nějaký lanový kolotoč, tak jsme to doplnili o toto a chtěli bychom buď v dalším nebo přes příštím roce ještě nějaké herní prvky dát dole k rybníku, protože jak jistě všichni vědí, tak se tam konají plkačkapy a nejrůznější další zábavy a myslím si, že ty naše děti si zaslouží se hrát všude. Na hřišti je také kryté zázemí pro rodiče i děti v podobě altánku, či pro případ zájmu i malování si na čerstvém vzduchu. Nechybí také budka s vyřezávaným názvem obce pro krmení ptáčků v zimě jako součást environmentální výchovy. Jaká další investice v Josefově proběhla? Tak v Josefově mimo teda tady to dětské hřiště jsme ještě opravili kus místní komunikace ve sklepech směrem k Josefovské Voskodevši a chtěli bychom v letošním roce ještě vyměnit dlažbu u kostela a tady sběrné místo, eventuálně nový přístřešek zastávky směrem na Lužice. Uvidíme, jak se na to podaří zrealizovat z důvodu vytíženosti živnostníků a firem. Pokud by se to nepodařilo, tak bychom to udělali v příštím roce.